současné době v Praze poměrně časté, že se ve třídách společně učí děti z jiných zemí s handicapem či ze slabších sociálních vrstev. Ty se však mohou cítit odstrčené, což neprospívá jejich zdravému duševnímu rozvoji. Těmto situacím zabraňují programy pojmenované Zipio a Jablíkovi kamarádi. My se snažíme podporovat učitele a dávat jim nějaké nástroje, jak pracovat s dětmi, které jsou inkludované v tom hlavním vzdělávacím proudu a mají nějaké specifické vzdělávací potřeby, a dávat právě učitelům i nástroje, jak zvládat situace v celé třídě, které taková inkluze přináší. Tyto programy zahrnují tzv. Inkluzivní metody. Zavést je však v mateřských či základních školách není jednoduché. Jednoduché to samozřejmě není, nicméně výstupy, které máme, tak nám dokazují, že tyto programy mají svoji váhu a proto je chceme dostat do co největšího počtu škol. Podle odborníků jsou děti z těchto tříd vůči svému okolí daleko více empatické. Lidi spolu umí líp spolupracovat, nejenom děti, ale pak právě i v dospělosti. Magistrát hlavního města Prahy proto uspořádal konferenci, která byla určena široké veřejnosti. Politici, učitelé i Pražané se tak mohli od odborníků dozvědět užitečné informace. To je závěrečná konference, kde chceme se všemi partnery probrat, jak ty metodiky fungují, zdali se nám podařilo je implementovat do škol a tak dále. Centrum sociálních služeb Praha, které se tomuto tématu věnuje od roku 2015, doposud proškolilo téměř 100 pedagogů. Samotným programem prošlo kolem 600 žáků. David Vilček, Televize Praha.